Nejdříve vám, milí posluchači, poskytnu souhrn krátkých zpráv z Itálie, takové pilulky týkající se speciálně mafie a migrantů. V souvislosti s migrací dále upozorníme v dnešním prohlášení slovenského člena Evropské skupiny Identita a demokracie, jímž je hnutí Jsme rodina, na petici Save Europe, zastavte pakt Evropské unie o migraci a vysvětlení důvodů. Nejdříve mluví předseda Slovenské národní rady Boris Kolár a poslanec Slovenské národní rady Ludovít Goga. Následně uslyšíte ještě další důležité informace týkající se tohoto tématu od členky odborné pracovní skupiny Hnutí Jsme rodina pro zahraniční a evropskou politiku, poslankyni Silvia Kulášik, která mi ty informace pro vás osobně poskytla. Tak jak je již zvykem, pořad bude průběžně pro větší pohodu obohacen hudbou. Před koncem uvedu další zajímavé informace a odpovím na zaslanou otázku posluchače. Takže následují zprávy, které jsou z teletextu veřejnoprávní televize RAI z pondělí 26. dubna 2021 a jsou z Itálie. Nigerijská mafie zatýkání ve 14 provinciích. Policie z Aquila, koordinovaná ústřední zásahovou službou, provedla ve 14 provinciích desítky zatčení. Vyšetřovatelé se zaměřili na cizince, o nichž se věřilo, že patří k nigerijské mafiánské organizaci Black Axe a jsou obviněni ze zločineckého sdružení mafiánského typu. Organizace Black Axe se věnuje obchodu s drogami, nelegální migraci, kuplířství, romantickým podvodům, počítačovým podvodům a praní peněz, a to i prostřednictvím bitcoinů. Dále, mafie, vydírání a drogy, 99 zatčení. V Bari probíhala policejní operace vedoucí k zatčení 99 osob, 96 ve vězení a 3 v domácím vězení. Byli zatknuti vůdci a přidružení členové klanu Strisciullo, který působí v tomto hlavním městě Apulie. Jsou odpovědní za mafiánské sdružení, drogové trestné činy, zbraně, vydírání, zranění, rvačky. Vyšetřování nazvané Vortice Maestrale, na kterém se podílely zásahové jednotky policejního ředitelství v Bari a zemského velení karabiniérů, koordinují státní zástupci Lídia Giorgio a Marco D'Agostino ve spolupráci s Národním ředitelstvím pro boj proti mafii. Dále, migranti. 2 přistání na pobřeží Salenta. Vykládky migrantů na pobřeží Salenta v provincii Lecce. 2 plachetnice s 34 a 78 migranty byly zadrženy hlídkovými čluny hlídky finanční policie Guardia di Finanza a převezeny do přístavu Santa Maria di Leuca. Migranti cestovali 6 dní a pocházeli z Íránu, Iráku, Egypta a Kyrgyzstánu. 38 z nich jsou nezletilí bez doprovodu, všichni byli vyčerpaní a podchlazení. 2 byli převezeni do nemocnice na vyšetření, ostatní do prvního přijímacího střediska na karanténu. Střelba z automobilů, migrant zraněný v obličeji. Mladý migrant byl zraněn do obličeje dávkou kuliček, které vystřelila posádka terénního vozidla. 30-letý migrant původem z Mali se vracel autem s dalšími 2 cizinci do takzvaného ghetta v Rignano, nacházející se v oblasti Foggia. Jejich auto bylo sledováno terénním vozidlem, ze kterého byla vystřelena dávka z brokovnice,
která prorazila okno auta a zasáhla migranta. Ten nyní v ohrožení života. Další zprávy na toto téma jsou stále z teletextu veřejnoprávní televize RAI z úterý 27. dubna 2021. Drogy v Římě, 51 zatčení ve více regionech. Protidrogová operace římských karabiniérů v různých regionech. Bylo zatčeno 51 členů zločinecké skupiny, která řídila obchodování s drogami v hlavním městě se sídlem v Tor Bella Monaca. Čele organizace byli 3 bratři a obrat se pohyboval kolem 600 tisíc eur měsíčně. Úkoly ve zločinecké skupině byly přísně rozděleny a ti, kdo udělali chyby, byli přísně potrestáni až do skutečného únosu zrádců a jejich rodin, byla oznámena přitěžující okolnost mafiánské metody. Občanský příjem pro mafii a příbuzné. 76 oznámení. V Katánii bylo nahlášeno 76 lidí, protože neoprávněně pobírali občanský příjem. 25 obviněných jsou lidé, již odsouzeni za mafii. Dalších 51, včetně 46 žen, získalo příjem tím, že neoznámilo, že v rodině byl odsouzenec za mafii. Mezi příjemci jsou zejména exponenti klanu Santa Paula Ercolano. Byly vybrány částky přes 600 tisíc eur. Všem byly odebrány příslušné karty sloužící k výběru dávek občanského příjmu. Zneužívání domácí vězení sicilskému knězi. Zneužívání nezletilých, když byl ještě seminaristou a poté po vysvěcení. S těmito obviněnými byl zatčen kněz z Piazza Amerina, Enna, to je město uprostřed Sicílie. Soudci mu ukládají přitěžující okolnost, že zneužil údajných obětí, které mu byly svěřeny z důvodu vzdělání a nauce o katolickém náboženství. Kněz je nyní v domácím vězení. Vyšetřování se rozběhlo poté, co to jeden mladík nahlásil na policii. Narkoobchod. Ndrangheta. 15 zatčení. Zatčení finanční policií Pavia v rámci operace proti organizaci obchodu s drogami spojené s Ndranghetou mezi Milánem, Pavií, Monzou, Briancou a Římem je 15 příjemců příkazu k předběžné vazbě. 11 je ve vězení a 4 v domácím vězení. 5 opustilo Itálii a jsou hledáni. Zločinecká skupina dovážela přes Španělsko kokain z Peru. Zabaveno více než 50 kg drog, což by na trhu zaručilo zisky ve výši 5 milionů eur. A jsme u dnešních zpráv ze stejného média jako ty předešlé, tedy z 28. dubna 2021. Camorra, 21 zatčení v klanu Sibillo. V Neapoli 21 zatčení pro sdružení mafiánského typu vydírání, příjem kradeného zboží, obchodování s drogami, vykořisťování prostituce, držení zbraní s přitěžujícími mafiánskými účely. Klan Sibillo, který působí v centru, je součástí takzvané dětské paranzy. Nábor velmi mladých lidí, aby se stali zabijáky a bosy. Je zdokumentována eskalace žádostí o vydírání, zastrašování, nájezdy na obchodníky a používání strategie napětí, která má tlačit na vyšetřování do konkurenčních klanů. Dnes se v Itálii řeší hlavně zatčení, které se uskutečnilo ve Francii, a to 7 bývalých členů rudých brigád. Ty byly zatčeni na žádost Itálie
a další tři jsou na útěku a tedy hledáni. Všech 10 je obviněno z teroristických činů sahajících do 70. a 80. let. Italská vláda vyjadřuje spokojenost s rozhodnutím Francie zahájit soudní řízení požadované Itálií proti osobám odpovědným za velmi závažné teroristické zločiny, které ponechaly ránu stále otevřenou. Vzpomínka na tyto barbarské činy je ve vědomí Italů stále živá a obnovuje bolestnou vzpomínku členů rodin. A nyní si, milí posluchači, dáme slíbenou hudební pauzu a za chvilku budeme pokračovat. Zůstaneme ještě u tématu nelegální migrace. Jak jsem již předeslala, dnes mě zaujal projev slovenského člena Evropské skupiny Identita a demokracie hnutí Jsme rodina. Tento projev pod názvem Zastavme pakt EU o migraci zahájil předseda Slovenské národní rady Boris Kolár a pokračoval poslanec Slovenské národní rady Ludovít Goga. Cituji na úvod text z facebookové stránky hnutí Jsme rodina. Ludovít Goga už několikrát varoval před právě připravovaným paktem Evropské komise o migraci. Jde o pakt tvořený pod rouškou tajnosti, který kdyby byl vstoupil v platnost do Evropy, by přišlo okolo 70 milionů Afričanů. Evropská unie připouští akceptaci středně kvalifikovaných nebo nevzdělaných migrantů, mimo jiné částečných anebo úplných analfabetů, kteří by celoživotně měli setrvávat v našich sociálních systémech, z čehož by vyplývalo zvýšení daní, přizpůsobení školního systému k horší kvalitě, více kriminality, islámské paralelní společenství, ještě více zrujnovaných částí měst. To znamená konec naší kultury a konec našich sociálních systémů. EU dvakrát zrealizovala průzkum veřejného mínění k otázkám paktu o migraci. Dvakrát však nebyli ve skutečnosti osloveni ani občané a poslanci Evropského parlamentu nebyli ani jenom informováni. Právě proto iniciovala strana Identita a demokracie, které Jsme rodina je členem, podrobnou analýzu argumentů předložených Evropskou komisí. Tuto analýzu naleznete na stránce www.safeeurope.sk, kde mohou slovenští občané připojit svůj podpis. Nakonec je v textu napsána velmi důležitá věta. Musíme dbát o zachování naší vlasti a kulturního dědictví, jinak se Evropa změní k nepoznání nezvratně a neodvolatelně. Připomeňme tedy pro české občany, kteří nás poslouchají, že stejnou petici a informace o tomto paktu nedávno zahájil také Tomio Okamura s hnutím SPD a tato petice má dnes již 11 424 podpisů. Tak neváhejte a kdo ještě nepodepsal, tak je to www.safeeurope.cz. Takže vážení občané, všichni, komu náleží naší kultuře, na našem životě, na naší zemi a na vašich rodinách, tak najdete veškeré informace, zopakuji, na www.saveeurope.sk pro slovenské občany a nebo na konci CZ pro české občany. Takže nyní vám pustím ten projev.
Dobrý deň, vítam vás na tlačovej konferencii s názvom Zastavme pakt Európskej únie o migrácii. Vítam medzi nami predsedu Národnej rady Slovenskej republiky Borisa Kollára, taktiež medzi nami vítam poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Ľudovíta Gogu a členku odbornej pracovnej skupiny Hnutia Sme rodina pre zahraničnú a európsku politiku Silviu Kulašik. Viac k téme predseda Národnej rady, ktorému teraz odovzdávam slovo. Ďakujem veľmi pekne. Vážené dámy, vážení páni, minulý rok Európska komisia predložila na diskusiu pakt o migrácii a malo by sa o tomto teraz viesť celospoločenská diskusia na úrovni štátov. Ale pokiaľ viete, na Slovensku sa nič také nedieje. Ale nič také sa nedieje ani v ostatných krajinách Európskej únie. Máme dôvodné podozrenie, že sa to robí poza chrbát, táto migračná politika poza chrbát občanov Európskej únie. Chceli by sme upozorniť na našich slovenských občanov na stránku saveeurope.sk, kde si môžu nájsť všetky podrobnosti o tomto pakte migrácii, ktorý by mal byť prijatý v Bruseli a ktorý by absolútne zmenil identitu a charakter celej Európskej únie. Keď súhlasia s nami a sú proti takémuto bezbrehému prílevu migrantov, tak nech sa tomu môžu vyjadriť na tejto stránke, prípadne podpísať súhlas s touto našou aktivitou. O čo sa jedná? Tento pakt má veľmi veľa bodov a ja by som len tak na úplný začiatok chcel povedať, že o čom hovorí. Podporuje prisťahovalectvo. Rozširuje rozsahu zlúčenia rodiny s tým, že napríklad s výsledkom, že prijatie jedného migranta v skutočnosti bude znamenať prijatie celej jeho rodiny. Napríklad zavedenie povinného príjmania migrantov získaných na mori, dôsledkom čoho je podnecovanie biznisu zachraňovania. Povinné presídlenie migrantov v rámci členských štátov, to je najdôležitejší bod, na základe veľkosti populácie a HDP členského štátu. A máme to tu nás znovu opäť. Nazvu to inak a opäť prichádzajú s tým istým. Tento návrh predpokladá, že sa do Európy dostane až 70 miliónov migrantov z tretích krajín. A nehovoria tu už len o špičkových odborníkoch, o nejakých inžinieroch alebo vedcoch, ale už hovoria aj o pomocných silách, pracovníkov a tak ďalej. To znamená, že týmto, keby sme prijali tento pakt a súhlasili s ním, a bol prijatý v Bruseli, poza nás chrbát, zobrali by nám jednak samostatné rozhodovanie o migrácii v rámci Slovenska a jednotlivých krajín Európskej únie, ale zaplavili by Európu migrantami, nekontrolovateľne by uvoľnili tieto toky z tretích krajín, pomáhali by im sa etablovať, udomácniť v Európe a tým by sa absolútne mohla narušiť a možno aj zničiť charakter, alebo zničiť charakter terajšej Európy. Naša kultúra, naša história, naše zvyky. Tých bodov je tam strašne veľa a o nich sa vôbec nehovorí. Mňa veľmi mrzí, že tak dôležitá otázka je skovávaná pod nánosy tisíc rôznych predpisov, obštrukcií, kým sa prekúšete až k tomu, vlastne, o čom ten pakt je. No tak zistíte, že to má hrozné dôsledky pre všetky členské štáty. A preto strana Identity a demokracie prichádza s touto aktivitou naprieč celou Európou. A vyzývajú ľudí, aby sa k tomuto vyjadrili, aby prípadne dali podpis k tomuto, proti takémuto zasahovaniu do vnútorných záležitostí členských štátov Európskej únie, lebo migrácia by mala byť vnútornou záležitosťou členského štátu únie. My by sme si mali tu sami rozhodovať o tom, kto sem príde, koho sem pustíme a za akých podmienok. A nie, aby sme to zase dostali ako diktát z Bruselu. Je to veľmi vážna téma, treba o tom hovoriť bez krvavých očí. Bez krvavých očí. Nebudem tu ja teraz brojiť proti niekomu z tretích krajín. To v žiadnom prípade nie. Ale treba povedať aj rozhodne áno alebo nie, aby sa ľudia, občania na Slovensku mohli k tomu vyjadriť. Aby táto diskusia vôbec bola otvorená. Doteraz sa o tom nič tu nehovorí. Nikto s tým neprišiel. Samozrejme, máme tu na rôzne granty, na kopec vecí. Budeme tu propagovať hocičo, ale takto vážnu tému, o tomto sa odtedy tu na Slovensku absolútne nehovorí. A je veľmi dôležité našim ľuďom, občanom povedať, čo tento pakt o migrácii spôsobí občanom Európskej únie. A ja by som poprosil teraz
pána poslanca Gogu, aby vysvetlil podrobnosti tejto iniciatívy Identity a demokracie. Strany Identity a demokracie. Nech sa páči. Ďakujem za slovo, pán predseda. Vážené dámy, vážení páni, ja by som rád v krátkosti zhrnul to, čo už povedal pán predseda Kolár. A to je to, že 23. septembra 2020 predložila Európska komisia pakt o migrácii a tento pakt, ako povedal pán predseda, predpokladá, že by malo prísť do Európy až 70 miliónov osôb z rozvojových krajín. Presne tak, ako globálny pakt o migrácii alebo globálny rámec o bezpečne riadenej a legálnej migrácii, ktorý sme vlastne, proti ktorému sme pred dvoma rokmi, ktorý sme vlastne oponovali, to bolo k koncu roka 2018, ktorý nám bol predostrený ako už podpísaná vec, ktorá mala sa v Marakeši podpisovať, tak aj tento pakt nový je sa tvorí pod rúškom tajnosti. Znamená, neviem, kto ste z vás zachytili, že niekto už o tejto iniciatíve z Európskeho parlamentu hovoril, ale aj tento pakt sa robí pod rúškom tajnosti. Európska únia dvakrát zrealizovala verejný prieskum k tomuto paktu, ale obidvakrát však neboli dotknutí alebo dotazovaní obyvateľa Európskej únie ani europoslanci. Dá sa povedať, že neboli sme ani informovaní. Zároveň však bolo oslovené niekoľko lobistických skupín preferujúcich tento pakt. Výsledky prieskumov si vieme predstaviť. Nemajú nič spoločné s voľou občanov Európskej únie, takisto prieskumy nemajú nič spoločné s transparentnosťou ani demokraciou. Aby sme niečo proti tomuto nedemokratickému konaniu mohli použiť ako protiváhu, naši partneri z politickej strany Identita a demokracia vytvorili podrobnú analýzu argumentov predložených Európskou komisiou. Túto analýzu, takisto aj s motivačným videom, si môžete prečítať na strane www.saveeurope.sk. Je v slovenčine aj v niekoľko iných jazykových mutáciách. Na titulnej strane tejto analýzy je napísané: Nechajte nás otvoriť túto debatu. A to je presne to, čo nám ide a čo chceme dosiahnuť. Chceme poukázať na to, že existujú aj iné riešenia na masovú migráciu. Je to dôležité v tomto fenoméne hovoriť, ako nám ukazujú návrhy Európskej komisie o povinnom prerozdeľovaní migrantov na základe povinných kvót, ktoré sa odvíjajú od počtu obyvateľov a výšky HDP. Európska únia okrem toho pripúšťa akceptáciu, ako sme už počuli, stredne kvalifikovaných alebo nevzdelaných migrantov, medzi iným čiastočných alebo úplných analfabetov, to znamená ich celoživotné zotrvávanie našich sociálnych systémov. Na udržanie tohto systému sa budú musieť zvýšiť dane a školský systém prispôsobiť. V horšej kvalite bude to znamenať viac kriminality, islamské paralelné spoločenstvá a takisto ešte viac zrujnovaných časti miest. Ak ste proti takejto budúcnosti, pozývame vás zapojiť sa do debaty. Prečítajte si prosím našu analýzu. Otázka migrácie bude, myslím, celoeurópskou témou. Pri tejto otázke sa bude rozhodovať o budúcnosti Slovenska a o budúcnosti Európy. Buď si zachováme našu vlast a naše kultúrne dedičstvo, alebo sa Európa zmení na nepoznanie nezvratne a neodvolateľne. Buď zostane Európa centrum kolisky západnej kultúry, alebo zanikne. Podporte nás vašim podpisom. Ďakujem pekne za pozornosť. Uslyšíte členku odborné pracovní skupiny hnutí Sme rodina pro zahraniční a evropskou politiku, poslankyni Silvia Kulašik, která přímo pro Svobodné rádio poskytla další důležité informace. Dobrý večer, Monika, zdravím ťa, zdravím aj tvojich poslucháčov zo Slobodného rádia. Ako vieš, dnes sme spolu s Borisom Kolárom, našim predsedom Hnutia Sme rodina a poslancom Národnej rady Ľudovítom Gogom predstavili na tlačovej konferencii iniciatívu Európskej parlamentnej strany Identity a demokracie Zastavte pakt o migrácii. Zapojili sme sa do zberu týchto podpisov na podporu tejto petície. Špecifická problematika migrácie na Slovensku je komplikovaná skutočnosťou, že migráciu ako zastrešujúci a veľmi všeobecný právny pojem slovenský právny poriadok nedefinuje a prakticky nepoužíva.
Migráciu definujeme najmä slovníkmi veľkých medzinárodných organizácií, ako je Organizácia spojených národov, OSN, Medzinárodná organizácia pre migráciu, to je IOM. Táto sa len nedávno stala osobitnou agentúrou OSN. Migračný slovník IOM v globálnom zmysle definuje migráciu ako dianie, proces pohybu, sťahovanie sa cez hranice. Tento slovník bol koncipovaný v roku 2010. A ako vieme, my sme najneskôr od roku 2015 konfrontovaní s novým fenoménom masovej, monokultúrnej a hlavne v čom spočíva ten rozdiel organizovanej migrácie. Na tomto mieste by som rada porovnala tento fenomén s emigračnými vlnami napríklad počas studenej vojny. Máme tam Maďarsko 1956, kedy odchádzali ľudia do vedľajšej krajiny, do Rakúska. Odchádzali ešte so znalosťou nemčiny, väčšina z nich prišla s vzdelaním, s peniazmi. Samozrejme, potom z Rakúska sa rozptýlili do ďalších krajín. Československo následovalo 1968. Mladí ľudia so vzdelaním, ochotní pracovať. Poľsko 1980. Opätovne tá istá situácia. Jugoslávia, môžeme ešte zobrať 1991. Napríklad aj Nemecká demokratická republika v lete 1989. Všade máme neorganizovanú individuálnu migráciu do susednej krajiny. A my máme, čo sa týka tejto problematiky, jednak neustálený slovník, kde chceme vyjsť s iniciatívou, aby sa do nášho právneho poriadku ustanovil termín migrant a migrácia, aby sme sa my ako Slovenská republika vôbec mohli pohnúť k dokumentom, k tvorbe nejakých základných dokumentov, ako je migračná politika Slovenskej republiky s výhľadom do roku 2020. Problém je, že používajú sa rôzne terminológie, ináč migráciu definuje napríklad Europol, ináč je to definované, ako som už hovorila, cez tieto slovníky, ktoré používajú vlastne tú reč zahraničnej politiky a diplomacie. Máme napríklad problémy s prekladmi, pretože francúzština treba veľmi radi, s Francúzi používajú dva termíny, a to je emigrant a imigrant, čo znamená emigrant ako vysťahovalci, imigrant ako prisťahovalci. Okrem toho máme ľudí, ktorí sa jednoducho len presťahujú, máme pohyb utečencov, máme presídlencov, máme repatriantov, máme turistov, môžeme ešte povedať, máme rôznych cudzincov, ktorí sa krátkodobo zdržujú na území Slovenska, alebo to sa vlastne vzťahuje na všetky krajiny Európskej únie. Máme úplne nový pojem readmisia. A my si potrebujeme v prvej rade ustáliť túto terminológiu, aby sme sa vôbec mohli spoločne začať podieľať na tvorbe týchto dôležitých dokumentov. A my dúfame, že sa nám podarí rozprúdiť odbornú diskusiu na túto tému, ktorá sa zneužíva na polarizovanie. A máme ambíciu prispieť jej kvalitnému riešeniu. Ďakujem ti veľmi pekne a prajem pekný večer. Takže vážení posluchači, doufám, že se vám líbil pořad ze Slovenska. Bylo to jistě zajímavé, protože se jedná o téma, které je nám všem blízké. Já bych teda odpověděla na pár otázek, které jsem dostala, a jedna se týká lodi SO, neziskovky SOS Mediterráne, lodi, neziskovkové lodi Ocean Viking. Tady posluchačka se ptá, jelikož si všimla titulku, že se něco děje a tak dále, takže ano, samozřejmě, bohužel mám pro vás špatnou zprávu, tato loď Ocean Viking veze směrem teda pravděpodobně na Itálii, koukám na ní přímo na Marine Traffic, je teda namířená směrem na Itálii, ale ještě je tak, dá se říct, vedle Sfaxu, když by jsem to teda brala jako vzdušnou čarou, tak veze 236 migrantů, které naložila 32 námořních mil od pobřeží Libie. Na této lodi je také 100
14 nezletilých bez doprovodu, to jsou většinou potom takový ty 17-letí, anebo některý nezletilí jsou dokonce i zletilí, což teda samozřejmě čas ukáže. No a mezi teda všemi 236 trosečníky, jak je nazývají, je dokonce 7 žen, ano, takže 7 žen a jeden novorozenec, takže o tom opravdu žádná. Je to teda neskutečné, protože se to vůbec nějakým způsobem nedaří teda limitovat, nevím, co se ještě musí udělat, co se musí stát. K tomu bych teda dodala rovnou informace o těch číslech, které často říkám, které jsou teda oficiální a jsou z webu ministerstva vnitra Italské republiky. Takže k dnešnímu ránu zde máme 8950 připlutí. Minulý rok za stejné období od ledna do 28.4. jich bylo 3451 a v roce 2019 jich bylo 667. Světe div se, to byl zrovna ministrem vnitra Matteo Salvini. Asi náhoda. Nicméně je tady další otázka a další posluchač viděl na Facebooku iniciativu petice Mattea Salviniho, Ligy, takže ano, bohužel tato petice, jestliže teda někdo to neudělá jinak přes nějaký jiný proxy, tak se nedá ze zahraničí podepsat, protože Liga bohužel z bezpečnostních důvodů kvůli kyberútokům je zablokováno IP, zahraniční IP, takže jednoduše to prostě nejde, normálně to prostě nejde. Nicméně tato petice, teda vysvětlím, je vyhlášena proti omezení vycházení od 22. hodiny do 5. hodiny raní a jede na internetu pod hashtagem nebo no coprifuoco. V tuto chvíli nebo před chvilkou jsem se dívala, už tam bylo 121 125 podpisů a dokonce zrovna, není to tak dlouho, jsem dostala mailem zprávu z Ligy, že teda díky této iniciativě, díky této petici a o tom, že se opravdu o tom jedná, o tom, že Liga se nenechala zastrašit tím, že sice je ve vládě, ale to neznamená, že musí souhlasit s každou věcí. Takže bojuje proti tomuto nesmyslnému, nijak vědecky podloženému datu a prostě být v našem vlastně nouzovém stavu, který Itálie má do 31. července, dokonce doma do 22 hodin v plném létě, to je naprostý nesmysl. Takže zřejmě teda tam nějaké ty páky už díky této iniciativě mají nějakou odezvu a je zde teda přislíbeno, že se v květnu a ne teda v červnu nebo v červenci tato čísla přehodnotí a bude se uvažovat teda o některých změnách a nezůstane to permanentně prostě až do konce toho července. Takže to je výborná zpráva a bohužel nemáme teda už čas, budeme muset končit. Jenom vám teda řeknu, vážení posluchači, že příští týden 5.5.2021 ve 21 hodin nebudou zprávy politické, ale bude exkluzivní rozhovor se zpěvákem hvězdou 80. let, Danem Harrowem. Tento exkluzivní rozhovor byl natočen dneska přímo pro Svobodné rádio, takže já ho do příští středy samozřejmě pro vás přeložím. Takže doufám, že už se těšíte
A já vám všem popřeju další pokračování klidného večera a děkuji vám jako vždy za přízeň a naslyšenou.